den, vítejte u dalšího Let's Play, zdraví vás Zenka Jančová. Teď jste jí dělali různý, u prvního Let's Play teda, jsem dělala 2 úvodní díly a jak můžete vidět, tak jsem tady s mojí ségrou, pozdrav. Ahoj. Je jí 7. Je 10. Už to vidí? A chtěli bychom říct, že chtěli bychom udělat takový Let's Play jenom povídací teďkon. Pak už možná budeme něco natáčet a že to bude krátký. Teď to tak počítáme zhruba tak 5 minut. A to bude o tom, jak byste mi psali do komentářů, jak prostě jíte správně, ale prosím vás, jako já nemám rád takový anorektičky, jo. Tak prosím vás, nepište tam anorektičky, nějaký prášky, to jako fakt ne, jo. To jako fakt nechci jako jenom jako zubnout, jako třeba diety nějaký, jo. Prostě jenom tady to, jo. Prosím. A ještě, jestli máte Skypa, tak si mě přidejte, Zdenu letecká Jancovka. Jo, a tak to by bylo tak, no tak já jsem říkala tak okolo 5 minut, ale tak to asi budeme moc ještě něco říci. Takže Luci, zaspívej nám něco. To nevím. Rybička, maličká, po Dunaji pláve. Ne, my jsme hravá koťata, a neprťata. Dostaneme na kliku, pak jízdevníku. A z nás budou kočičky, traké na keři. Tak zlobivé myšičky, slubnou všichni k večeři. My jsme hravá koťata. Velká neprťata, my jsme pátá svalíků. Sílu máme, sílu máme po mlíku. A teď ještě jednou. Jaký to moc postavili přes celičné nebe. Kapky dřeště. Tak buď. Pozdravili mě slunce i tebe. Sluníčko si pověsilo kolem sebe. Barevněji vyzdobilo, ty nepoznáš dům. Barevná louka kvítí, těžnou vzduchu ještě.